Pouhých 12 hodin tě dělí od toho, abys navždy změnil svůj milostný a vztahový život. Jak je to možný? Je to z toho důvodu, že jsem v nedávné době sedl na zadek a nahrál jsem audioverzi e-knihy Lovců v trénink z Bali Mějte sex. Tohoto nejčtivějšího, nejzábavnějšího a přitom taky nejkomplexnějšího průvodce světem svádění minimálně v československém kontextu. Jak vypadá výsledek, nebo jak zní výsledek? Je to audiokniha, která má dohromady přes 700 minut intenzivního výkladu, to znamená téměř 12 hodin. Tobě teď stačí už se jenom strčit sluchátka do uší, nebo si audioknihu pustit třeba v autě, nebo při cestování, nebo třeba při práci, nebo při posilování a tak dále, nebo při běhání a zjistit, jak si přivést do života atraktivní ženy, o kterých si nedávný době jenom snil. Téměř na denní bázi dostávám e-maily a zprávy od kluků a chlapů, kteří mi děkují, protože si přečetli tady tuhletu e-knihu, zjistili, co v procesu svádění a komunikace s ženami předtím dělali špatně, jak se vyhnout těm chybám a jak s ženami správně komunikovat a přivádět si je do života a zkrátka takhle zlepšit svůj stahový život jednou provždy. Jednoduchý jako facka. Klikni na odkaz pod videem a můžeš zjistit víc. A teďka už dost keců a jdem si pustit ukázku. Lovu Kapitola první. Proč jsem napsal tuto knihu? Dívám se na Elenu, atraktivní holku původem z jedné republiky bývalého sovětského svazu. Krásný obličej s jemnými rysy, zelený oči, hezký štíhlý předloktí, který občas zvedne v elegantním gestu, když chce něco říct. Decentní výstřih odhalující jemnou pleť na hrudi. Je páteční únorový večer a my sedíme v příjemné kavárně kousek od Karláku. Na rande nikdy nikam nespěchám a občas na ženu jen upřu svůj pohled a pozoruju její gesta, úsměv a oči. Na večer jsem si domluvil dvě rande, jedno od šesti, druhé od devíti. Domlouvání více schůzek na jeden večer považuji za praktický přístup, zejména s ohledem na tendenci některých dám rušit rande na poslední chvíli. Tomuto systému se ostatně budu věnovat později v této knize, konkrétně ve 14. kapitole o organizaci prvního rande. Trochu jsem porušil své zásady, protože obě rande mám s holkama z Ruska, respektive z bývalého sovětského svazu. Příslušnice ženského pohlaví pocházejících z těchto končin jsou sice z pravidla krásné, femininní a charizmatické. Na druhou stranu však často vykazují rysy krvelačných lovkyň podporovatelů, takže vždy velmi pečlivě zvažuju, jestli s nima na rande vůbec půjdu. Tentokrát se mi ovšem potvrzuje, že oblast balení holek a vztahů nelze považovat za nějakou exaktní vědu, ale naopak za proměnlivou oblast s určitou mírou pravidelně se vyskytujících výjimek. Obě rande se totiž promění ve velmi příjemný zážitek. Ostatně postupuju během nich přesně podle systému, který ti představím v této knize. Nejdřív se potkávám s Elenou. Už během prvních vteřin je mi jasný, že pochází přesně z toho druhu žen, jež šíří slávu matičky Rusy daleko za jími hranicemi. Štíhlá, vysoká, zelenooká vláska s krásnou tváří, dlouhýma nohama modelky a nádherným oblým zadkem v elegantních upnutých šatech. Ačkoliv jí je 34, Elena spadá do té kategorie žen, kterým by člověk hádal klidně o 10 let míně. Do Prahy přijela pracovat pro jednu nevládní organizaci, takže je inteligentní a během hovoru nikdy nevyčerpáme zajímavá témata, o nichž se můžeme bavit. Na úvod ji objímám a políbím na obě tváře. V této knize tě naučím nepodávat si s holkama na pozdrav v ruce. Konkrétně se na téma pozdravu podíváme v 15. kapitole o komunikaci a svádění na prvním rande. Nudné pohovorové diskuzi typu Jaký jsi měla den? Odkud jsi? Se zdaleka vyhýbám. Hned na úvod bavím Elenu zábavnou historkou o tom, že můj týden není úplně fajn, jelikož jsem na tréninku tajského boxu utržil úder kolenem do koulí. Popravdě celý jsem to podával jako zábavnou taškařici, nicméně až taková zábava to nebyla. Celý týden mi život skutečně strpčovalo nepříjemně hypertrofovaný a bolestivý pravý varle. Ale ani to mě pochopitelně nezastavilo předtím, abych šel na rande. Ostatně, můj trenér mi ten den při tréninku řekl, že on boxoval i s horečkou a na jedné noze, takže jsem si stvrdil, že bych se musel považovat za prašivého zbabilce, kdybych obyčejný rande rušil kvůli bolavým koulím. S Alenou od začátku udržuju dominantní intimní oční kontakt a dotýkám se občas jejího ramene nebo ruky. Sedím v pozici uvolněný chlap, většinu času opřený o operadlo židle a sebevědomně zabírající prostor. Standardním tématům jako naše koníčky, práce věnujeme jen chvíli a záhy hovor stočím k tématům jako vztahy, láska, sexuální preference a zážitky. Na Elenině nonverbální komunikaci brzy začínám pozorovat zájem. Dívá se mi upřeně do očí, aby za chvíli stydlivě odvrátila zrak, neustále si namotává vlasy na koneček ukazováčku, zvedá ruce za hlavu, aby si uhladila vlasy a odhaluje přitom svůj dekolt. Chování holek naznačující sexuální zájem a vzrušení si probereme rovněž v 15. kapitole této knihy. Po necelých dvou hodinách zábavného hovoru, kdy mezi námi roste sexuální napětí, Elena kontroluje hodinky. Prý má ještě sraz s kamarádkou. Spousta chlapů v takové situaci dělá tu chybu, že chtějí v rande pokračovat a holce se vnucují například tím, že by se rádi připojili k jejímu dalšímu večernímu programu. Tohle zásadně nedělám. Lovcův systém spočívá v tom, že pokud na prvním rande nedojde k sexuální eskalaci, končím ho asi po 60 až 90 minutách, nejpozději po dvou hodinách. Konec se mi navíc hodí, protože za chvíli mě čeká další rande. Zaplatím své dvě piva, Elena svou část zaplatila už při objednávání, protože přišla o něco dříve a potom se rozloučíme. Na závěr prvního rande se holku nikdy nepokouším políbit na ústa. Obejmuji, políbím na tvář, usměju se na ní a odcházím. Naznačení zájmu Za normálních okolností bych se dívce ozval až druhý den po prvním rande, ale asi za 20 minut mi od ní přichází zpráva. Pickup komunita tuto situaci označuje jako jasné naznačení zájmu. Nestrácím proto čas a zvuji k sobě na večeři hned na zítřejší večer. Přesouvám se na Pražskou letnou, kde mám domluvené druhé setkání. Rostomilá 26-letá Ruska Jana pochází tentokrát přímo z Moskvy. Postavou není úplně můj typ, protože mám rád vysoký holky a ona má spíš nižší postavu. Nicméně potom, co dojdeme do kavárny a ona se vyprostí ze zajití svého kabátu, mě i hned zaujme obrovskýma prsama rýsujícíma se pod napnutým svetříkem a taky krásně tvarovaným zadkem. Když tomu přidám ještě hezký obličej s rostomilýma očima, věřím, že pokud jde o fyzickou přitažlivost, nudit se s ní nebudu. Úvodem rande Jana vykazuje tendenci k pohovorovým otázkám na téma mého vzdělání a zaměstnání. Já jsem ovšem už tak rozjetý z předchozí schůzky, že během 15 minut stáčím hovor na její romantické vztahy a ptám se jí na otázky typu A kdo je lepší v posteli? Češi nebo rusové? Přítel nebyl dobrý v posteli? Máš ráda, když tě chlap líže? Jana trochu rudne ve tváři. Cítím, že se nachází na půl v rozpačitém a na půl vzrušeném rozpoložení. Snahu o pohovorové seznamovací rande nakonec sama odpíská a rozhovor na sexuální témata eskaluje. Končíme hovorem o tom, jaké erotické hračky používá. Ukazujeme dokonce fotografii Hitashi Magic Wand, masážního vibrátoru, který si chce pořídit. Zvůj k sobě domů, ale odmítá. Akorát mě autem jimž na rande přijela, zaveze až před dveře mého bytu. Nevadí mi to. Vím, že zítra mě pravděpodobně čeká sex s Elenou. Jak zorganizovat druhé rande u tebe doma a sexuálně na něm eskalovat, se stane tématem 16. kapitoly této knihy. Během dne se věnuju práci na lovcově deníku a k večeru dostávám od Eleny zprávu, ve které se mě ptá. Líbáš dobře? Ne, že by na tom záleželo. Přijdu taky tak, jen jestli se mám připravit. Jedna z věcí, která se mi na balení žen líbí, je to, že tě vždycky překvapí. Máš pocit, že už si zažil všechno a pak se zase odehraje něco, co tě posadí na zadek. Tedy, přesněji řečeno, z Elenina dotazu jsem se neposadil na prdel, ale určitý záchvěv překvapení jsem pocítil. Ještě se mi nestalo, aby holka před druhým rande dala tak explicitně najevo své plány. A navíc holka z bývalého sovětského svazu, který jsou v tomhle ohledu většinou konzervativní. Popravdě netuším, jestli se jedná o upřímný projev sexuality nebo nějaký test, takže odpovídám s nadhledem jako vždycky. Jo jo, jsem dobrý. Líbání trénuju pravidelně na svým plišákovi. Elena dorazí až kolem jedenácté večer s hodinovým spožděním. Vzhledem k tomu, že Rande se odehrává u mě doma, tak mi to nevadí. Chvíli sedíme u mě v pokoji na gauči a povídáme si. Asi za pět minuty políbím a za chvíli jsme na v posteli. Elena má krásný tělo, který se v pevnosti nijak neliší od těl mých jiných milenek, kterým je třeba 25 let. Hladím její krásný zaoblený zadek, stehná prsa a užívám si pohled na vzrušený výraz v jejím původném obliči. Evidentně preferuje, když je chlav v posteli dominantní. Šukám mi tvrdě a plácám mi dlaní přes zadek. Po každém plácnutí slastně vzdychá. Udělám se třikrát, ona dvakrát a pak už jen ležíme spocení vedle sebe, dáváme si víno a povídáme si. Po pár dnech se vidíme s Elenou znovu a máme sex po druhé. Vím, že tímto proběhl tzv. lokin a Elena mě de facto začíná považovat za chlapa, s nímž má běžně sex. Můžeme tedy zahájit dlouhodobý otevřený vztah. Více na téma zahájení vztahu se dočteš v závěrečné 18. kapitole této knihy. Další sobotu mě pak čeká druhé rande s 26-letou Janou. Opět jí zvuk sobě domů na večeři. Jana dorazí přesně na čas. Podobně jako Elena nejeví příliš zájem o jídlo, které jsem během dne v potu tváře uklohnil a nechá si jen nalít sklenku červeného vína. Pozvání na večeři se tak ukazuje v obou případech jako čistě formální. Hm, zajímavé. Sedíme na pohovce a povídáme si. Dotýkám se stále častěji jejich rukou, ramen a asi po půl hodině jí políbím. Jana mě prosí, ať ji rozepnu zip na zadní straně jejich elegantních šatů. Rád plním její přání a odhalím pevný tělo, který teď halí jen sexy negliže. Jana si evidentně dává záležet na luxusním spodním prádle. Popravdě nepočítám se mezi chlapy, kteří by to dokázali zcela ocenit. Mně hezká holka přijde sexy i v teplácích. Aniž bych se dojímal estetickou potěchou ze její podprsenky, rychleji sundavám a odhalím její velký prsa. Podle drobných jezev na jejich spodní straně poznávám, že si je nechala zvětšit. Pokud jde o umělý kozy, opět se počítám mezi skupinu chlapů s neutrálním přístupem. Nevadí mi, rovněž mě ovšem zvlášť nevzrušují. Popravdě dávám přednost přírodním. Ostatně počítám se mezi dolňáky. Chvíli se milujeme tak, že Julie na mě sedí, pak ji otočím a s potěšením zjišťuju, že má krásnou prdel. Plásnu přes ní a zahajují tím asi dvě hodiny vášnivých erotických radovánek. Obě rande s dámami z bývalého sovětského svazu tedy dopadla podobně. Vášnivý sex na druhém rande celkově asi po dvou hodinách strávených konverzací. Takhle by podle mýho názoru mělo vypadat moderní svádění a randění. To znamená, příjemné první rande, na němž se oba dva bavíte. Případně fajn druhé rande, na němž se oba dva bavíte. Sex na prvním nebo druhém rande, který si oba skvěle užijete. Dohromady do CCA 2 až 5 společně strávených hodin. Následně navázání monogamního nebo otevřeného vztahu, pokud o něj máte oba zájem. Jednoduchý jako facka. Zní to dobře? Chceš to dělat stejně? Tak poslouchej dál. Lovu zdar.